Dnešní téma Z1 se trochu netradičně odehrává na Slovensku v Bratislavě, kde Slovenská burza cenných papírů pořádá konferenci na téma, jak oživit slovenský kapitálový trh. V první části pořadu si na toto téma budeme povídat s ředitelkou slovenské burzy Márií Hurajovou a s ředitelem pro strategii a marketing společnosti FIO Jiřím Vodičkou. Ve druhé části pořadu pak slovenské burze dá své rady a tipy člověk nejpovolanější, ředitel pražské burzy cenných papírů Petr Koblic. Slovenskému kapitálovému trhu vládnou dluhopisy. Obchodování s akciemi na bratislavské burze tvoří pravidelně jen 1/10 celkového objemu transakcí. Zásadním problémem je zejména nedostatek atraktivních společností a silných investorů. V zásadě chybají všechny typy těch standardních investorů, to znamená tak institucionální, jako i ty retailoví. Institucionální investory představují masu penězí, individuální investory představují masu lidí. Nemyslím si, že některý z nich bude důležitější. Obidva ty aspekty jsou velmi důležité. Nová IPO se až doteď bratislavské burze vyhýbala velkým obloukem. Pondělní konference ale potvrdila rostoucí zájem silných finančních skupin na posílení slovenského kapitálového trhu. Řada titulů z portfolií slovenských právě takových skupin by se na burze klidně mohla objevit. Skupina J&T iniciovala oživení obchodování na bratislavské burze s akciemi Tatry Mountains Resort a Best Hotel Properties. To sú dve také prvé lastovičky, by som povedal, ktoré podľa mňa veľmi vhodným spôsobom sú vhodné na demonstráciu toho, prečo kapitálový trh má zmysel aj z pohľadu normálneho investora. A jaké spoločnosti by sa na bratislavské burze mohli v příštích letech objeviť? Mezi nejčastěji zmiňované se řadí Poštová banka, TVJ Holding, Slovenská pošta nebo letisko Milana Rastislava Štefánika. Dnešními hosty na toto téma jsou Mária Hurajová, generální ředitelka slovenské burzy, a Jiří Vodička, ředitel pro strategii a marketing společnosti FIO. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Paní Hurajová, co by v tuto chvíli nejvíce pomohlo slovenské burze k jejímu rozvoji? Tak o tom je aj téma dnešnej konferencie. Takým kľúčovým faktorom rozvoja nášho kapitálového trhu, ani nie tak burzy ako kapitálového trhu, je práve príchod nových emisí. To je tá hlavná téma, o ktorej sa bavíme. A jaké emitenty byste rádi viděli na burze cenných papírů v Bratislavě, domácí nebo i zahraniční? Já si myslím, že až tak si vyberat nemůžeme. Rádi bychom viděli aj domácích, aj zahraničních. Dokonce z hlediska odvětví, z kterého pocházejí, aby investorsky to bylo úspěšné, alebo teda aby investor mal záujem, tak si myslíme, že musí tu být celá škála aj jednotlivých odvetví priemyslu alebo teda segmentov trhu, pretože aj každý investor diverzifikuje svoje riziko. Ak teda máme záujem, aby fondy alebo dôchodcovské správcovské spoločnosti pre svoje do svojich fondov mali čo nakupovať, tak musíme mať na mysli aj to, že nestačí jedna veľká emisia, ale treba viacero objemovo väčších, menších emisí priniesť na náš trh. Pane Vodičko, jak vy v tuto chvíli jako zástupce broukra vnímáte slovenský akciový trh? Tak díky těm aktivitám, co se dějí v posledních dnech, tak tam vidíme určitý potenciál, proto jsme tady a snažíme se dohodnout na nějakém dalším vývoji. My jsme rádi, kdyby se slovenský trh rozvinul pro nás jako broukra působícího na Slovensku. To, že nefunguje pro drobné investory kapitálový trh, je velká přítěž a hrozně by nám pomohlo, kdyby to začalo fungovat. Co tedy z vašeho pohledu je v tuto chvíli pro slovenský kapitálový trh nejdůležitější? Myslím, že bude důležitý jako ve určité stejné momenty načasovat nejenom to, co ta burza nabízí jako produkt těm lidem, což jsou ty akcie, emise, ale zároveň i ten způsob, aby ty lidi je mohli nakoupit. Já si nemyslím, že by teď běžný Slovák se mohl snadno koupit třeba akcie Tatra Mountain Resort, ty nové, které přišly, a tady na tom bych zapracoval. No a jak je na tom slovenská burza z pohledu regulace a legislativy, tak na to jsme se zeptali Františka Palka, státního tajemníka ministra financí Slovenské republiky. Regulačné prostředí na Slovensku je porovnatelné a štandardné s dalšími krajinami Európskej únie. Navyše dovolím si povedať, že v prípade Slovenska sme na tom trochu lepšie tým, že máme tzv. Integrovaný dohľad nad celým finančným trhom, ktorý zabezpečuje Národná banka Slovenska, čiže nemáme rozstrieštené orgány dohľadu, ktorí musia medzi sebou komunikovať. Práve to, že to je pod inou strechou, umožňuje často rýchlo včas zasiahnuť bez toho, že by investorská verejnosť o tom to pocítila na vlastnej koži. A pane Vodičko, kde tedy v tuto chvíli může normální běžný slovenský občan nakoupit slovenské akcie?
Já vím, snad jako může samozřejmě přes členy burzy, obchodníky, ale obvykle to jsou obchodníci, kteří se zaměřují na velké korporátní klienty a myslím si, že to není úplně jednoduché a že hlavně ani spousta těch občanů neví, jak je nakoupit. Ale třeba se bylo to možná mě paní ředitelka opraví. Tušíte, je to normální slova, je to tak, burza je postavená na členskom principe, to znamená, našimi členmi sú banky, brokerské spoločnosti, banky majú svoju sieť pobočiek, to znamená, každý, kto chce kúpiť nejaké akcie, príde buď na pobočku banky, alebo za sprostredkovateľom, za obchodníkom cennými papiermi, dá tú svoju požiadavku, tá ide potom do nášho systému. Ten priebeh je štandardný, tam skôr ide o to, že ľudia nemajú skúsenosti s investovaním do akcií, preto je to pre nich niečo ako taká terra incognita. Áno, a samozrejme, že sú bezradní v tom, že čo majú robiť, čo si majú kúpiť a tak ďalej. Čiže to je vec nejakej edukácie, nejakého marketingu vo vzťahu k občanom. Jedna vec, aby fungoval slovenský kapitálový trh, tak je tedy dostatek emisí, ktoré sa dajú obchodovať. Jakým spôsobom chcete ty emitenty vtáhnout do slovenského kapitálového trhu a do toho dění? Vtiahnuť je veľmi dobrý výraz, lebo nutiť ich nemôžeme. Môžeme ich len vtiahnuť, môžeme im len vysvetliť, že je to pre nich dobré, že to má veľa výhod, že to získavanie kapitálu cez kapitálový trh sa môže stať možno troška procedurálne náročnejšie, možno pre niekoho aj finančne náročnejšie, ale v konečnej fáze tie získané prostriedky môžu byť lacnejšie. Budete sa im snažiť tú cestu nejak usnadniť? Burza je inštitúcia, ktorá môže napomôcť pri niektorých aktivitách typu marketingu, typu účasti na nejakých roadshow, ale to, čo musí emitent urobiť, keď chce ísť na burzu, je zakotvené v legislatíve, je zakotvené v našich burzových pravidlách. Sú to proste procesy, ktoré nie sú tak zložité ako samotná realizácia toho cieľa tým emitentom, že skutočne získa tých investorov a presvedčiť, že ten jeho business plán, určite, že ten jeho business plán a tie jeho perspektívy, ktoré chce naplniť tým business plánom, že sú také, že presvedčí investora, aby do toho s nimi šiel. No a když budeme mít emitenty, tak potřebujeme zároveň investory, jak institucionální, tak i ty drobné. Jak tedy dostat na slovenskou burzu právě ty běžné občany, kteří obchodují s akciemi? Já si myslím, že to je základ, aby fungoval nějaký obchodní vazby mezi těmi brokery zaměřující se na drobné klienty a mezi bratislavskou burzou. Tady dole na konferenci jsou tři, myslím, brokři, kteří nabízejí svoje aplikace. Je to FIO, Patria, Atlantic, BrokerJet působí na Slovensku. A já nevím o tom, že by jako kterýkoliv z nich nabízel bratislavskou burzu a myslím si, že to je škoda. A co tady může bratislavská burza udělat pro to, abyste nabízeli bratislavskou burzu? Dát nám takový poplatkový model, aby byl smysluplný pro naše klienty, aby když si vybírají, jestli budou obchodovat na americké burze za poplatek $9 nebo na pražské české burze za poplatek 0,3, tak aby jsme byli schopní nabídnout slovenskou burzu za srovnatelné poplatky a ještě nám z toho něco zbylo. Áno, tak už, keď už hovoríme o tých desatinách, tak u nás je to 0,08 z objemu obchodu. Čiže nie je to len samotný poplatok za burzu, ale možno všetky poplatky, ktoré pokrývajú takú transakciu. Čiže, ale minimálne samozrejme je to téma, o ktorej sa vieme baviť, o ktorej sa chceme baviť a po dnešnej konferencii aj určite budeme. Slovenská republika na rozdíl od České už prijala jednotnú európsku měnu, tedy euro. Môže toto pomôcť slovenskému kapitálovému trhu? Na to ešte neprešlo dosť veľa rokov, aby sme to vedeli vyhodnotiť. Naviac v čase, keď sme euro prijali ako našu menu, tak práve sa prevaľovala hospodárska, hypotekárna a potom teda finančná kríza samozrejme. Čiže je dobré, že sme euro prijali pre krajinu ako pre ekonomiku. To, aký dopad bude mať na kapitálový trh, to si ešte netrúfam odhadnúť. Pane Vodičko, jaký sú Slováci investori? Pokud sme schopni srovnať třeba s českými investory. Tak tím, že nemají tu domácí burzu, tak oni víc inklinují k zahraničí, ono jim vlastně nic jiného nezbývá, ale můžu říct, že třeba aspoň u nás, tak polovina těch objemů Slováků končí v Čechách. Prostě ty o těch akcích si můžou přečíst v jazyce, o kterému rozumí, a druhá polovina končí v Americe. Máte třeba pocit, že slovenští zákazníci, ti, kteří obchodují přes FIO, jsou třeba vzdělanější než čeští klienti, nebo naopak více konzervativnější, nebo jim? Já si myslím, že to je hodně podobné, že
ty národy historicky jako jsou podobní. My používáme stejné modely vzdělávání a je to přibližně stejné. Zmínili jsme i marketingovou podporu. Kde byste viděl ten hlavní cíl té marketingové podpory právě co se týká slovenské burzy? Já myslím, že to není ani o tom dělat nějaké inzeráty a takovéhle věci, to stojí hodně peněz a má to krátkodobý cíl, většinou s mizivým výsledkem. Nám, co se osvědčilo v Čechách, tak je důležitý pracovat na tom, říci o těch akcích. Jsem osobně hledal třeba nějakou online nabídku akcí na bratislavské burze, aktuální kurzy, nenašel jsem je. Bylo to velice těžké, snažíme se teď na akcie.sk dát akcie z bratislavské burzy, už to trvá 3-4 týdny, pořád to někde vázne a myslím si, že bylo dobré společně pročistit tyhle procesy, aby to fungovalo, aby se lidi dozvěděli o tom, co se děje na bratislavské burze. Vnímáte i vy, paní Hurajová, tuto osvětu v podobném stylu, nebo ty cesty vidíte i jinde? Já si myslím, že ano, aj keď právě z hlediska toho, že ten náš dopyt, alebo tak ta ponuka je pre nás tak kľúčová, tak tá naša energia, alebo respektíve to, čo si myslíme, že by mohlo pomôcť, sa viac orientuje na tie nové emisie. Pretože keď bude čo ponúkať, nájdu sa aj cesty, ako to ponúknuť čo najlepšie. Dnes sme v takej situácii, že máme zo pár tých emisí a nevnímame práve taký záujem. Jedna vec sú inštitucionálni investori, hej, ktorí sa vedia orientovať v týchto veciach, a druhá sú tí jednotliví individuálni investori, kde skutočne bez nejakého zázemia odborného, že by vedeli niektoré veci, do niektorých obchodov sa oni nebudú púšťať. Takí, čo obchodujú cez internet, to sú väčšinou mladí ľudia, pre ktorých internet a počítač nie sú už neznáme, neboja sa týchto nástrojov a zistili veľmi rýchlo, že si vedia kúpiť. Jednak české akcie inklinujú aj preto k tomu, že je to blízko, poznajú jednotlivé spoločnosti, jazykovo je to príbuzné a samozrejme je taký trend a moda do tých amerických spoločností, samozrejme aj opačným smerom, aj smer Ázia. U starších ľudí tam proste ten konzervativizmus a tá tradícia to prevažuje a budú sa orientovať na bankové produkty. Skupina J&T nedávno uvedla na slovenskou burzu dva tituly, konkrétně Mountain Resort a Best Hotel Properties. Proč je pro J&T tak důležité podporovat rozvoj slovenské burzy a jak toho chtějí dosáhnout? Tak na to jsme se zeptali přímo Patrika Tkáče, spolumajitele skupiny J&T. Dneska sa tu podľa mňa neobchoduje prakticky vôbec. Začíname z nuly. Na druhej strane poučený 15 rokmi prezencie na kapitálovom trhu Česka a vlastne celej Európy. A ja som presvedčený, že prakticky neobmedzený počet budúcich investícií môžeme na tú burzu dotiahnuť už len jednoduchým faktom, že o tom budeme proste rozprávať. Úplným základom je o tom hovoriť stále dokola, vytvoriť v súčasných vlastníkoch predstavu o tom, že nie len financovanie sa úverom v banke, ktoré sa nakoniec aj počas krízy ukázalo ako jedna z tých nebezpečných variant mať všetko len na tzv. Leverage na páku, a je veľmi dobre diverzifikovať riziko podelením sa o vlastníctvo, tým o svoje podnikanie aj s inými investormi. Som presvedčený, že každý investor, vychádzam trošku zo seba, chce mať nejaký osobný vzťah k investícii, ktorú robí. Samozrejme, že ide v prvom rade o to zarobiť peniaze, ale v neposlednom rade ide o to aj chápať, čo vlastním. Dovolím si tvrdiť, že aj na pražskej burze je obchodovaných X titulov, kde tí ľudia vlastne nevedia, čo v tých spoločnostiach je. A mne sa zdá, že Tatranská hotelová spoločnosť hneď na úvod môže byť dobrou školou pre ľudí. Viem, že spoluvlastním Lovnický štít, viem, že spoluvlastním najkrajšie lyžiarske stredisko v strednej Európe, viem, že spoluvlastním najkrajšie hotely. Mám pocit, že pre tú emotívnu stránku, ktorá je nevyhnutnou súčasťou investorského rozmýšľania, je to veľmi dobré. Jakou tedy konkrétní podporu chystáte, nebo pokud zejde nějaká z této konference, pro jednotlivé emitenty i pro jednotlivé brokery? Já si myslím tak, že z této konferencie vzniknou nějaké konkrétné smerovania, že čo by bylo třeba urobiť, a tam prostě ktorýkoľvek z týchto subjektov, čiže to emitent alebo je to obchodník, môže rátať s našou absolútnou podporou v tom, že spoločnými silami budeme pracovať na tých témach, ktoré
vzídu z tejto konferencie ako nosné, ako že to je to, na čo sa čomu sa treba venovať. Môže byť třeba polský trh New Connect pro vás určitým vzorem, minimálne třeba v tej komunikácii s jednotlivými investory, pretože New Connect je, i když těch emisí tam je hodně, ta likvidita nakonec není příliš veliká, je ale přesto velmi aktivní v komunikaci s jednotlivými emitenty. Tu aktivitu s emitentami môžete urobiť bez toho, či máte New Connect alebo akokoľvek nazvete tie trhy. Dôležitá je možná tá komunikácia. Čiže pre nás je to jednak komunikácia s existujúcimi emitentami, ktorých máme, spoločnosti, ktorých máme okolo 130, cez 136 spoločnosti akciových titulov a predovšetkým o komunikácii s potenciálnymi emitentami. To je pre nás dôležité. Čiže nie je na akom trhu, kto bude, ale čo reálne, ako ich vieme vtiahnuť, ako ste to pekne povedali, ako ich vieme vtiahnuť do týchto procesov, identifikovať tie možnosti. Pane Vodičko, když to shrneme, vy máte zkušenosti jednak s fungováním českého kapitálového trhu, jednak s fungováním RM systému. Co byste tedy v tuto chvíli poradil jednoznačně slovenské burze? Vtáhnout do hry retailové investory na akciový trh, protože oni vytvoří to, ten základ, to podhubí, na kterém bude možné stavět obchody institucionálních investorů, zapracovat na produktu, to znamená doba, kdy se obchoduje, snadnost obchodování, vyčistit to, aby to bylo srozumitelné, přehledné. Cenová politika, možná jako 0,08 je dobré, ale aby to bylo výhodný. Dneska pro brokera, který tam vstoupí a pokud udělá jednotky obchodu denně a bude platit vysoké fixní poplatky za členství, tak se mu to nevyplatí a nikdy ten krok neudělá. To si myslím, že jsou základní věci. A nové emise samozřejmě, ať už třeba duální listing. My jsme na RM systém dali akcie Nokia, Volkswagenu a jde to i bez souhlasu toho emitenta. Dneska to evropské právo to umožňuje prostě mít tam produkt, se kterým by se začalo alespoň obchodovat, aby bylo na čem stavět. Děkuji vám za vaše názory. Dnešními hosty byla Mária Hurajová, generální ředitelka slovenské burzy. Děkujeme za návštěvu. Děkujeme pěkně. A Jiří Vodička, ředitel pro marketing a pro strategii společnosti FIO. Děkuji. Česká národní banka nechala úrokové sazby beze změny. Základní úroková sazba tak zůstala na 1%, což je historicky nejnižší úroveň. Další snižování už letos analytici neočekávají. Německá burza sídlící ve Frankfurtu chce od roku 2013 ročně ušetřit až 150 milionů eur. To jsou skoro 4 miliardy korun. V rámci úsporného plánu se přestěhuje asi 250 z celkových 370 jejich zaměstnanců do Prahy. Americké ministerstvo financí chystá prodej svého 27% podílu v bankovní skupině Citigroup. Hodnota akcí, které americká vláda získala při záchraně banky, přesahuje 33 miliard dolarů. Na trh východní Evropy chce vstoupit největší polská pojišťovna PZU. Pro akvizice má připraveny téměř 2,5 miliardy dolarů. PZU loni zvýšila čistý zisk o 61% v přepočtu na necelých 25 miliard korun. Posledním březnem skončil termín pro podání daňového přiznání daně z příjmu fyzických osob. Ti, kteří využívají služeb daňového poradce, mohou přiznání podat až do konce června. Dalším hostem na téma rozvoje slovenského kapitálového trhu je generální ředitel pražské burzy Petr Koblis. Dobrý den. Dobrý den. Co byste poradil slovenským kolegům, jak rozjet kapitálový trh? Je to opravdu problematická situace na Slovensku. Dneska jsme tady o tom celý den měli konferenci a já bych řekl, že mnoho hostů zde konstatovalo, že je to problém slepice nebo vajíčka. Co je potřeba více, jestli nové emise, nebo více investorů, nebo infrastruktura trhu. Tak trochu na slovenském kapitálovém trhu chybí vše, ale já nejsem příliš pesimistický. Já si dovedu představit, že při spolupráci všech zúčastněných subjektů se s tím dá něco dělat. Řešilo se také to, jaké akcie by na domácím trhu vůbec měly být kotované, jestli zahraniční nebo domácí firmy, pokud domácí, zda velké nebo i menší podniky. Jakou cestu vy vidíte jako tu úspěšnou? Já si myslím, že by to rozhodně měly mít domácí firmy nebo firmy, které mají veliký vztah ke Slovensku, řekněme firmy regionální, které jsou z části slovenské nebo na Slovensku dělají svůj biznis. Se zahraničními firmami, které nemají žádný vztah k kapitálovému trhu, se kapitálový trh v nějaké zemi rozjíždí špatně, prakticky to nejde. Takže určitě ty domácí, a co se týče velikosti, to je samozřejmě jednoduchá otázka.
čím větší, tím lepší. Nemají ale jsou ty dost velké firmy. Inspirovat na polském trhu New Connect, kde jsou emitenti právě ty drobné firmy. Tak New Connect je fajn, ale na druhou stranu na tom nevybudujete infrastrukturu trhu. Vy potřebujete větší firmy, které by se aktivně obchodovaly. Z jejich obchodů by členové burzy získávali fíčka a profinancovali by samozřejmě svoje další aktivity. Jaké konkrétní kroky může například podniknout přímo slovenská burza, aby povzbudila emitenty ke vstupu na trh? Slovenská burza může odstranit samozřejmě všechny bariéry typu poplatky, může narovnat svoje předpisy, pokud ještě nějaké jsou, které by zabraňovaly třeba přímému vstupu firem na burzu, ale těch přímých kroků, které ta burza je schopna udělat, je relativně málo. Teoreticky může třeba vyměnit svůj obchodní systém za nějaký systém, který bude lépe akceptován obchodníky. Tam směřuje moje další otázka, jaké konkrétní kroky pak tedy může podniknout k samotným brokerům a obchodníkům, kteří mají šanci přivést právě ty klienty na slovenský trh. Já si myslím, že je to právě na těch brokerech a na těch obchodnících, aby si sedli dohromady a dohodli se na tom, co s tím trhem na Slovensku udělají. Kdo z nich má možnost přivést nějaké obchodníky, kdo z nich rozšíří své obchodní aktivity pro drobné investory, pro penzijní fondy. Tady jsme slyšeli jeden příklad, že jedna ze slovenských firm, která se pokoušela vstoupit na slovenský trh v minulých letech, tak pozvala 50 obchodníků a z nich přišli 3, což je dost tristní výsledek. A kromě retailu samozřejmě většinu likvidity tvoří institucionální klienti a velcí globální hráči. Jak tyto dostat na relativně malý slovenský trh? Já si myslím, že s tím by zase nemusel být až tak velký problém. Ve chvíli, kdy zde budou takové emise, o které by byl mezinárodní zájem, to znamená emise větší nad několik miliard slovenských korun, vlastně slovenské koruny už nemáme, to znamená několik stovek milionů euro, tak ty mezinárodní investoři přijdou. A velká výhoda slovenského kapitálového trhu je, že zde proběhla penzijní reforma a jsou zde solidní penzijní fondy, které naopak nemají do čeho investovat. Pokud srovnáme vývoj na pražské burze s vývojem na burze slovenské, tak vidíme, že je po těch letech diametrálně odlišný. Kde vy spatřujete tu prvotní příčinu toho, že ty cesty se tak moc rozešly? Pražský kapitálový trh měl svého způsobu štěstí, že na něm zbyly velké firmy z kuponové privatizace a byly aktivně obchodovány firmy typu ČES, Komerční banka, Telefonika, svého času ale Český Telekom. Ale ty firmy zbyly z kuponovky i na slovenském trhu. Já si nemyslím. Třeba slovenské elektrárny nikdy nebyly na slovenském kapitálovém trhu, Telekom také ne. To znamená, na slovenský trh se nedostaly ty největší firmy, které pak konci 90. let tvořily páteř českého kapitálového trhu. Samozřejmě, že s podporou slovenského kapitálového trhu souvisí také rozšiřování povědomí o tom, že ta burza existuje, o tom, co všechno se tam dá obchodovat. Jakou marketingovou strategii nebo edukační strategii byste slovenské burze nebo i těm obchodníkům, jednotlivým hráčům na trhu doporučil? Je to samozřejmě běh na dlouhou vzdálenost. V zásadě máme tady 4 skupiny subjektů, které se musí nějakým způsobem vzdělat. Jednak je to ta veřejnost a to trvá opravdu dlouho. Za druhé jsou to média, tak aby o tom trhu informovali rozumně, aby neříkali věci, které nejsou úplně pravda, na druhou stranu, aby to bylo stravitelné pro tu širokou veřejnost. Pak jsou tady samozřejmě emitenti a účastníci trhu jako obchodníci. A tam si myslím, že ta informovanost je celkem solidní. Oni jsou samozřejmě schopni ve střední Evropě se dívat na vedlejší zemí. To know-how je relativně obecně známé. Tady bych neviděl velký problém, ale důležitý je samozřejmě vzdělat ty drobné investory. Nesmíme vynechat ani otázku legislativy. Slovenská burza má v tomto směru někde nějaké nedostatky nebo překážky? Já si nemyslím, že tam budou zásadní překážky. Možná budou nějaké nedostatky někde v předpisech, ale předpokládám, že ty jdou snadno odstranit. Jinak legislativně se nacházíme v Evropské unii a ten prostor je do značné míry unifikován, speciálně z pohledu přijímání nových emisí na burzu nebo i účasti obchodníků na obchodování. Děkuji vám za rozhovor. Hostem ve studiu byl Petr Kobylice, generální ředitel pražské burzy. Díky. To je z dnešního tématu vše. Pokud jste náš pořad nestihli celý, můžete ho shlédnout od zítřka také na YouTube. Náš kanál je youtube.com/z1tv. Hezký večer.